Repete. Téma McDonald. Ty jsi za to chytal hejt, trošku dost. Mámo, dneska si dáme kuře. Jedna věc je jako dostat michelinskou hvězdu a druhá věc je jí udržet. Proč se tam toho tolik najebali? V antré máme 4 holčiny v kuchyni, které jsou jako brutální. Kolikrát říkám, že mají větší koule než některý kluci. Taky jsem měl zbalený nože, řekl jsem si prostě, odejdu a už se nikdy nevrátím. A to byl jako, to byl fakt kolikrát teror. Zajímá mě ty historky, co říkal kolega, jak se dělá pod Gordonem. Uvnitř víš, že nic neděláš a tak trošku víš, že nic neumíš.